Takže ahoj všichni a já vás moc vítám u dnešního videa. Dneska tady pro vás mám video, který je asi jako nejvíc úplně dotazovaný ze všech snad po what I eat in a day, který taky bude brzo. A je to teda video o tom, jak upravuju fotky na Instagram. Chodíme do ně třeba 10 dotazů na to, jak upravuju fotky, jaký používám aplikace a tak. A i když se mi do toho nejdřív vůbec nechtělo, tak nakonec jsem se rozhodla, že teda tohle video natočím, protože já sama jsem hodně často podobné věci googlila, hodně často jsem se hledala na YouTube různé návody a věřte mi, že jsem se narodila s tím, že by se měla úplně ten samý systém, který mám dneska na úpravu fotek a že mi trvalo docela dost dlouhou dobu, než jsem si nějakou tu svoji rutinu a nějaký ten svůj styl našla a dneska bych vám teda ráda přidala nějaké moje tipy týkající se jak úpravy fotek na Instagram, tak zároveň i toho samotného focení, na co fotím a tak dále. Takže asi můžeme jít na to. Začnu rovnou prvním dotazem, a to je teda, na co fotím. Takže já v 90% případů bych řekla, nebo 85% fotím na mobil. A mám teda iPhone 8 Plus, který má úplně naprosto úžasný foťák. Fakt fotí skoro jako zrcadlovka, jestli ne jako zrcadlovka. A prostě z nějakého důvodu se mi fotky na Instagram nejvíc líbí asi focený z mobilu. Jsem tam, ale když fotím nějakou fotku, kde, která má jako hodně rozmazaný pozadí, třeba jste se mě docela hodně ptali na tyhle ty fotky, které vám tady teďka ukážu, tak všechny tyhle ty fotky jsem fotila na foťák. Konkrétně na Olympus Pen PL 7 a používám teda objektiv 45 ml, což je teda mililitru, Používám teda objektiv 45 mm, což je teda portrétový uh, objektiv, který vám rozostřuje to pozadí a je naprosto skvělý na focení třeba outfitu nebo různých jako věcí. Ale na druhou stranu musím říct, že třeba na natáčení je úplně na nic a na hodně dalších věcí je vlastně taky úplně na nic, protože když chcete fotit fotku, tak vážně musíte jít strašně daleko od té fotky, protože on má hrozně já nevím, jak ona s tomu říká, teď něco s těma ohnízkama, prostě uh, já nevím, kdyby jsem třeba chtěla vyfotit jako tuhle tu flašku, tak oni musí mít tak tři metry, abych ji tam měla vůbec celou, což je hodně blbý, když chcete třeba fotit někde v restauraci nebo tak, takže ho nepoužívám tak často a spíš fotím na ten mobil. No a teď už se teda vrhneme na to hlavní z tohohle videa a to jsou teda aplikace, které používám na focení. Rozhodla jsem se, že vám i ukážu, jak konkrétně fotku upravuju a jaký aplikace teda používám. U mě nastal takový menší problém, protože já jsem si neuložila přesně tu fotku, Uh, kterou jsem chtěla ukázat. A nemám prostě tu její první verzi, přesně po tom, jak byla vyfocená, takže tu vám bohužel nemůžu upravit. Ale mám fotku, která byla vyfocená třeba o později a jenom na ní nejsem já, ale je to vlastně fotka toho přístavu, takže vám upravím alespoň tu. A vzhledem k tomu, že už jsem to jednou upravovala, ale nenahrálo se mi jakoby video toho displeje, jak to upravu, tak to musím udělat znova, takže... Nevadí, třeba teďka aspoň bude rychlejší a nebudu se u toho tolik vykecávat. Takže jdeme na to. Použiju úplně moji nejvíc nejoblíbenější aplikaci na úpravu fotek, kterou je teda uh, Adobe Lightroom. A tuhle tu aplikaci já používám na úpravu uh, kontrastu, na úpravu světla, na úpravu uh, barev a jo, to je vlastně tak nějak všechno. A první věc, co já dělám, je vlastně 90% veškerý práce a to je to, že já máš tlačítko Auto. A tohle to za ně vlastně odvede všechno tu špinavou práci. Všechno to nastavování, expozice a kontrastu a tak. A většinou se mi to právě upraví přesně tak, jak bych si jako chtěla upravit, ale neuměla bych to. Takže tohle se fakt doporučuju používat a vlastně teďka už jenom doladím takový ty detaily, který bych třeba chtěla mít jinak. A to je většinou právě křivka světla. Který, kterou já většinou dám takhle nahoru, což mi, to tu obra což mi ten obrázek jakoby zesvětlí. Já se jinak omlouvám, já vůbec nevím, jaký jsou ty odborné termíny, pro to, protože prostě nejsem fotograf, ani grafik, ani nic takového, takže prostě dám křivku nahoru. A tady jdem taky nahoru, no a tak nějak hezky to vypadá. <laughs> a, a natáčí se to, jo, dobrý. Potom teda uh, použiju uh, tady tu expozici, kterou trošičku zesílím, protože mám ráda ty fotky uh, světlí. A jinak tady teda máte expozici, kontrast, stíny a highlights, nevím, jak to česky a tak dále a tak dále. A další, asi nejdůležitější věc jsou teda barvy. Takže kliknu na kolor. A já, já, většinou teda uh, ty fotky mám spíš v tom teplejším podtónu, protože se mi to prostě líbí víc než ten studený podtón, ale myslím si, že to už tak nějak závisí jako, závisí jako na člověku, na tom, jaký máte preference, ale já tam prostě radši teplejší. A to se mi platí teda o tom tintu, teda jestli máte ty fotky spíš do zelená nebo spíš do růžova, tak to já dám jako v 99% spíš do růžová. A když kliknu na meskla, což je mix, tak tam už mám jednotlivý barvy, se kterými asi můžu pohrát. Takže to už je většinou o tom individuální u fotky, jako, jak mám potřebu tu fotku měnit. A u téhle teda přidám saturaci červený. A určitě, určitě přidám saturaci oranžový, protože to je taková ta nejhlavnější barva a líbí se mi tady, když je trošku tmavší a když je trošku víc jako do červené. Uh, žlutou já většinou na fotkách ubírám, ale na téhle fotce se mi líbí, takže tam ji přidám. Zelená tam není. Modrou já vždycky přidávám, protože se mi prostě líbí, když je výrazná a zároveň ji hodně zesvětluju. No a trošku přidáme fialovou, když tady není moc výrazná a růžová tu není. A voila, Takhle to vypadalo předtím, no a takhle to vypadá teďka. Já si myslím, že dost dobrý rozdíl. Použiju moji druhou nejpoužívanější aplikaci a to je teda Vseco Okam. Je to aplikaci, kterou já používám jenom na filtry a mám takovou tu placenou verzi, která stojí snad 5 kilo ročně, což jako jo, zní to jako hodně, ale já ji to používám denně, úplně na všechny fotky, takže u mě se to fakt vyplatí. A je to celkem vtipný, protože já fakt používám jeden filtr který používám prostě neustále. A upřímně, já se ani nejsem jistá, jestli je v té placery nebo jestli je i v té free verzi. Prostě já jsem ho objevila až potom, co jsem si koupila tu placenou, ale fakt nevím. Je to teda filtr A1 který já naprosto zbožňuju A co právě je na o úplně boží. A tohle to život úplně každému Instagramovýmu maniakovi, jako jsem já. A taky pokud třeba máte blog, tak je to prostě úplně největší jako life. Hack. A to je to, že ve VSCO si můžete vytvořit takový váš recept. A pak se ho tam můžete uložit. Takže když potom právě třeba 10 fotek, tak prostě to ušetří jako moře času. A já tady právě mám vytvořený asi tři ty recepty s tím mým, uh, filtrem A1. A většinou je fakt jako já prostě už potom podle té individuální fotky. A jsem tam, že teda používám efekt A9. Jo? Já myslím, že dobrý. Tak vypadala předtím, takhle vypadá teďka. Tak jo, takhle teda upravuju 99% fotek. Vždycky použiju Adobe Lightroom na úpravu světla a barev a VSCO na úpravu to, nebo jakoby na ten filtr. Tohle to dělám fakt skoro vždycky. Pak jsou tu ale fotky, na které používám ještě další aplikace a ty bych vám teda chtěla ukázat teďka a ukážu vám teda opravu téhle fotky, na kterou jste se mě taky hodně ptali. Takže jako první si dám opět auto, což je taková ta... Uh, jo, a to zase udělalo prostě 90% té práce, kterou já bych jinak musela dělat. A už teďka můžete vidět, že je v tom jako fakt obrovitánský rozdíl prostě v tom, jak ta fotka vypadala předtím a jak vypadá teďka. A další věc teda, opět jdu na světlo, trošku tu fotku zesvětlím, trošku tak, pěkný. A od téhletý fotky je podle mě hodně podstatný uh, taj, ty barvy. Protože já to mám takový problém s jednou barvičkou, kterou já hodně nemám ráda ve fotkách, ale mám ji tam paradoxně strašně často a to je zelená. Mně se prostě hrozně nelíbí na fotkách zelená v pozadí, protože nevím, je taková hrozně křiklavá, hlavně třeba na fotkách, že o který pak dáváte na Instagram. O tom jsem se chtěla bavit potom později, až budu mluvit o feedu. A prostě nevím, no, hrozně nerada tam mám. A proto u téhle z té fotky tu zelenou stlumím a uh, stlumím dratu její saturaci a dám ji asi spíš, no, tak spíš do té, takhle. A tím vlastně ta zelená tam nějakou furt je, ale už není tak výrazná. Další věc, co teda stlumím, je žlutá barva, která se mi na té fotce taky úplně moc nelíbí. Takže to taky stlumím. Další aplikace, kterou teda naprosto zbožňuju, je uh, Facetune. Facetune já teda používám ne na to, že by jsem si nějak jako retušovala obličeje a takovéhle věci, to mi přijde To mi upřímně přijde strašně hloupý. Já ji používám právě na bělení pozadí a to teda, myslím si, že u téhle fotky je dost třeba. A jo, prostě všechno to, co je zažloutlý a to, co bych chtěla mít víc bílý, si vybělím. A pak tu bílou trošku stlumím, protože tohle vypadá jako hodně fake. A voila. Máme fotku s mnohem méně výrazným hnusným žlutým pozadí, ale máme fotku s nádherným bílým pozadí a s mnohem méně výraznou uh, zelenou barvou v pozadí. A co následuje teďka? No samozřejmě tu fotku ještě proženou filtrem ve vzc okam. Na tohle se mi hodí nejvíc tady ten recipe, takže to uložím, no a tada. Předtím takhle to vypadá teďka. V poslední části tohohle videa by se vám teda ráda dala nějaký tipy na to, jak jako poladit ten feed a jak to udělat, aby se vám tam ty fotky jako nějak hodily a aby se úplně nevily. Takový jako základní pravidla je asi třeba nepřidávat dvě selfiečka hnedka po sobě, to samý třeba s a prostě nepřidávat ty samý fotky hnedka po sobě. A k tomu, aby se to jako nějak viděli, tak uh, můžu doporučit aplikaci Postvu, ve který si teda veškerý ten, ve který si teda já ten feed plánuju a taky bych jsem teda dávala asi pozor s tím feedem na to, jaký barvy máte v tom pozadí, jak už jsem tady jednou zmiňovala, tak já mám hodně nerada ve feedu zelený pozadí, ale jak už jste i tady mohli vidět, mám ho tam docela často. Nemám ho ráda z toho důvodu, že ta zelená má prostě hrozně moc odstínů, který se vždycky jako schodují na té fotce a prostě to vypadá tak nějak zvláštně. Takže já se snažím vyvírat to nejsvět, co nejsvětlejší pozadí Většinou do ale prostě tak jako taky ultimátní pravidlo je prostě mít dítky spíš světlejší pozadí než tmavší, protože to prostě vypadá líp. Tady tohle by bylo asi všechno k tomu, jak já upravuju fotky. Já už jsem totálně vymluvená, protože už fakt tohle video natáčím třeba hodinu, protože prostě je technický komplikace. Ale doufám, že se vám to video líbilo. Doufám, že vám pomohlo. Určitě mi dejte vědět, kdybyste měli třeba nějaký konkrétní dotazy. A doufám, že už budeme mít všichni hrozně nádherný Instagram a všichni budeme stavní Instagram influencers. A jestli ne, tak tak se omlouvám. už <laughs> mám úplný nesmysly, protože prostě už mi to nemluví, takže já si dodát kafe a stříhat tohle video. Mějte se vám fárově a uvidíme se příště. Pa, pa!